Milé studentky, milí studenti, v návaznosti na naše ukázky ústní maturitní zkoušky z anglického jazyka na webových stránkách www.ematurity.cz se dnes budeme věnovat další části této zkoušky a sice první části didaktického testu. Pro připomenutí, státní maturita z anglického jazyka se skládá celkem ze třech částí. Z didaktického testu, který tvoří poslech, čtení a jazykovou kompetenci, písemné práce a ústní zkoušky. Dnes se zaměříme na první část didaktického testu, kterou je poslech a ukážeme si, jak se na něj efektivně připravit a získat z této části co nejlepší hodnocení. Test trvá 35 minut a má čtyři části. Každou úlohu uslyšíte dvakrát, bohužel se však nebudete moc vrátit zpátky k jednotlivým cvičením, takže se dobře soustřeďte. U všech úloh je právě jedna odpověď správná. Za nesprávnou odpověď se nestrhávají žádné body. Odpovědi pište do záznamového archu. Poznámky si můžete dělat do testového sešitu, nebudou však předmětem hodnocení. Pište prosím čitelně do vyznačených polí. Odpověď, kterou považujete za správnou, zřetelně zakřížkujte a v případě, že ji budete chtít změnit, zabarvěte pečlivě původně zvolené pole a zvolenou odpověď zaškrtněte znovu. Každou část poslechu, to znamená čtyři typy cvičení, uslyšíte dvakrát. Při prvním poslechu se pokuste maximálně soustředit na celkové porozumění. Často se již při prvním poslouchání doberete ke správné odpovědi. Při druhém se již zaměřte na zachycení klíčové informace, která opravdu vede ke správné odpovědi. Po případě si zkontrolujte, zda je vaše odpověď správná. Tak, nyní máme před sebou zadání a záznamový arch. Podívejme se na první cvičení, které tvoří čtyři krátké nahrávky. Pro představu si společně vypracujeme ale jenom dvě cvičení. Nejprve uslyšíte zadání otázky a poté nahrávku. Vyberete vždy jeden správný obrázek. Tak, v první otázce se soustředíme na to, jaká je Jasonova nová práce. Vyslechněme si nyní nahrávku. Hey, Brad! Wait, wait. I have something to tell you. Ah, have you won the lottery? What's all the fuss about? I've got a new job. Really, Jason? How many jobs have you already had? Last time I saw you, you were a window cleaner. So, what are you going to do? Sell hamburgers in a fast food restaurant? No, I found something better. I'm going to work in the new shopping center. Doing what? Cleaning floors? Why cleaning floors? No. I'm going to sell women's clothes in an expensive fashion shop. What? Jason, are you crazy? No, think about it. I'm going to sell clothes to beautiful women all day. That's much better than selling hamburgers or cleaning floors or windows. V ukázce zazněly všechny profese, ale na konci byla jasně zdůrazněná varianta A. Tady zaškrtáváme variantu A. Jason bude prodávat v obchodním centru a bude prodávat drahé oblečení pro ženy. A nyní si vyslechneme další nahrávku. Tentokrát nás zajímá, jak vypadá přítel dívky jménem Matt. Bye, Dad. Matt's here to pick me up for a date. What date? And who's Matt? Dad, I've been talking about this all week. He's the tall guy we met yesterday in the supermarket. Do you mean the tall guy with long black hair who said hello to you? I didn't like him much. I don't like boys with long hair. But that wasn't Matt. That was his friend. Matt hasn't had long hair in years. He plays basketball, and his coach won't let him have long hair, so he shaves it. So he's bald, hmm? Another extreme. And what about that short guy that you're always with? The one with glasses. Don't you like him? I haven't seen him for ages. Do you mean Jeffrey? He's out of town. Anyway, he's just a friend, and please dad, don't call him short. He's very sensitive about that. Už na začátku se dozvídáme, že se si jedná o vysokého chlapce, a tím máme výběr usnadněn. Budeme vybírat z varianty A nebo C. A poté, co zazní informace, že její chlapec je hlohlavý, je odpověď jasná. Správná odpověď je A, čili zaškrtneme si variantu A. A nyní se budeme věnovat druhé části poslechového testu. Uslyšíme rozhovor mezi dvěmi přáteli o výhře v soutěži. Poté se budeme rozhodovat, zda následující tvrzení jsou pravdivá nebo nepravdivá. Jednotlivé věty jsou chronologicky řazené a informace, které jsou v nich obsaženy, mohou být vyjádřeny opisem, synonymem a podobně. Pojďme se podívat na první poslechovou ukázku. Hi Mary, congratulations on winning that competition on Radio 1. What an amazing prize. An all expenses paid holiday in the Caribbean for seven days. Thanks Ben, I'm still in shock. What are the chances that I would be the hundredth caller? Maybe even lower than winning the national lottery. Yeah, and where exactly can you travel to? Well, I've always wanted to go to Jamaica. But it's a pity because I can only go to certain islands in the Caribbean Puerto Rico, Cuba, Barbados, or the Dominican Republic. But I'm not complaining. This will be my first time in that part of the world. In the end, V první nahrávce jsme se dozvěděli, že Mary vyhrála týdenní výlet v rádiové soutěži. Zaznělo zde, že se jedná o sedm dní, to znamená, je to vyjádření synonymem nebo podobným významem, takže zaškrtáváme správnou odpověď pravda. V druhé nahrávce si prosím povšimněme, že je zvýrazněno slovo never. To znamená, je zde tvrzení, že Mary nikdy nebyla v Karibiku, nikdy předtím. A my jsme se dozvěděli, že tato informace je pravdivá. Takže zaškrtáváme pravda. A konečně poslední nahrávka nám říká, že Mary si myslí, že Dominikánská republika je stejně tak krásná země jako Jamajka. To znamená, tato, toto tvrzení je nepravdivé. Zaškrtáváme variantu nepravda. Třetí úloha je zpravidla nejtěžší, Rodilý mluvčí zde z pravidla mluví rychlým, svižným tempem a proto je dobré si stihnout zaznamenat co nejvíce vynechaných informací hned při prvním poslechu. Remember, the bus for London leaves tomorrow at 10 o'clock, so please don't be late. You should be here at school no later than 9.30 a.m. And don't forget to bring your passport. If you forget that, you won't be allowed on the bus. In London, you'll also need some money for entrance fees and food. The host families you're going to stay with will provide you with breakfast and dinner, but you'll need to buy your own lunches and snacks. So I recommend you to have at least £50 for food and £90 for entrance fees, which is £140 altogether. That's the minimum you should take with you. Oh, uh, and according to the weather forecast for next week, we shouldn't have any rain. It won't be sunny either, but cloudy all week long. So, you can definitely leave your sunglasses in Prague, but it's a good idea to bring a pair of comfortable shoes and a light jacket. OK, so we're leaving tomorrow at 10 o'clock in the morning. We should go through passport control at about 4 o'clock the next morning. With tougher checks at the border now, we may have to wait a little longer to get into the United Kingdom, but we're expected to arrive in London at half past 5. We'll have breakfast together and then I'll show you how to travel on the underground. It's much larger than the metro system in Prague. V této nahrávce jsme se dozvěděli, že pán se nedostane do autobusu bez pasu, takže zapíšeme slovo o passport. Dále jsme se dozvěděli, že bude potřebovat nejméně 140 liber. A poslední informace je, že příští týden bude zataženo, takže zapíšeme slovíčko Klaudy. Poslední čtvrtá část se skládá ze čtyřech krátkých nahrávek. Budete vybírat vždy jednu správnou odpověď A až D. Pro představu si poslechneme dvě nahrávky. V první nahrávce máme zjistit, kterým vlakem paní pojede. Zazní všechny čtyři varianty, ale pouze jedna je správná. Which train is the lady going to take? Oh, Jim, we've overslept. Wake up. It's nearly eight o'clock. I've missed the 7.30 train. And when's the next train? Well, there's a fast train at nine o'clock and a slow one at 9.15. But it doesn't get to London before 12 o'clock, and that's too late. Shall I drive you to the station? Would that possibly help? Oh, Jim, I'd be so grateful. I'll be able to catch the fast train easily, and I'll still have a lot of time for a cup of coffee at the railway station cafe. In like na well, my job isn't the worst, but it's not the best either. I work from home, so I have flexible working hours. The money isn't bad either. I used to work for a large company. I worked long, stressful hours, and the pay was terrible. So, what I'm doing now is certainly better. And I also don't have any horrible colleagues to worry about. On the other hand, I do feel quite lonely. At home you don't have anyone to talk to. Sometimes I really miss having colleagues, even the bad ones. That's the worst part. Nejvíc mu však vadí na svém zaměstnání to, že je sám. To znamená správná varianta je B. To je pro dnešek všechno. Přeji vám hodně štěstí u maturitní zkoušky a někdy příště zase nashledanou.